Historie českého zločinu. Mimořádné silvestrovské vydání. Zločin se nestal, vyšetřování pokračuje. Je to poprvé, kdy velectěné obecenstvo uslyší můj hlas, který byl do této chvíle poněkud inkognito. To proto, abyste konečně uvěřili, že štábní strážmistr Jan Arnošt Klicpera skutečně existuje. Nejsem chiméra, jsem a navždy budu patronem poctivých četníků a policajtů. Jsem jejich dobrou myšlenkou, jsem vynálezcem a objevitelem několika nepostradatelných pomůcek našich detektivů. Vracím se v průběhu desetiletí na policejní služebny a shromáždění vážených kolegů, vždy v nesčetných převlecích, abych se přesvědčil, jak si moji svěřenci vedou. I dnes tu budu s vámi občas slyšitelný, ale neviděn. S radostí shledávám, jak toto zvukové médium šíří věhlas policejních činů napříč časem. A efektním kouzlem budou slova řečená v rozhlasové budově rozeslána do vašich domovů. Ale teď se musím skrýt, protože už jsou tady. Ano, již přicházejí. Marcela Machutová, ředitelka Muzea policie České republiky. Za ní kráčí objevitel mých spisů Radek Galaš, spravující sbírky téhož muzea. A nyní vchází také ctihodný Jiří Laňka, kaplan a vedoucí výcviku z útvaru rychlého nasazení a docent Martin Kloubek z katedry kriminální policie na Pražské policejní akademii. A jako poslední vstupuje policejní historik a kriminalista ve výslužbě Miloš Vaněček. Usazují se kolem stolu s dokumentaristkou Bronislavou Janečkovou. A já jsem zvědav. Jsem moc zvědav, jak současní muži a ženy zákona vnímají tento svět. Já bych vám zacitoval k tomuhle poručíka Karelu. Rádi lidi čtou 87. revír. A nevím, jestli budu přesně citovat, ale on tam jedné dámě říká: Madam, s policajtama je to těžké. Z těch vyrazíte jeden, jediný lidský cit. A tím je hluboká nedůvěra. A to je pravda. A ona se získává. No. Taková získaná věc, ta nedůvěra. No. To není moc. A jak se s tím žije? To si ani neuvědomujete. To je takový životní postoj, to je naprosto v pohodě. Člověka se do sebe dostane nějaký stereotypy, který potom jako dodržuje, tak si nesedá zády ke dveřím. No. A nebo třeba, když si stavíte barák jako policista, tak zásadně kulatý, že aby nikdo nemohl čekat za rohem. No a s klienty se poznáte například v tramvaji nebo v metru, protože když tam nastoupí takový ten typ, že je trochu jako potetovaný, je na něm vidět, že tedy nepatří zrovna mezi slušné občany, tak lidi si všimněte, že spíš tak jako jdou od něho dál, žádný oční kontakt a podobně. Policistu jasně poznáte podle toho, že se na něj dívá, pozoruje ho, a protože je na ně zvyklý. On je vyslýchá skoro každý den, že je v tom prostředí, takže prakticky nemá takový ten reflex slušného člověka. Víte, my máme na útvaru skvělého psychologa, ale opravdu skvělýho. To, co zatím, co řekl o lidech, tak to prostě sedělo. A my jsme se tak jednou bavili a on říká: víte, kluci, já když vás tak poslouchám a jak se bavíte o sobě a o těch lidech okolo, jakože jsou všichni úplně divní, tak vás musím trošku jako poopravit. No. Oni nejsou divní, oni jsou normální. Vy jste divní. On se taky říká, že policista se nenarodil, ale vyšel v rozkaze, že jo? To je pravda, ano. Je, to jste mě připomněli. Viděl jsem, bohužel nevím, který karikaturista, ale představte si kreslenou anekdotu. Rodinu, táta, máma a teď dcera, syn a pod ní bylo napsáno: policejní rodina je základ policejního státu. Překlápí se tohle do rodinného života přímo?
ten pohled na svět. No je, hlavně děti to mají těžký. Jo. Děti policistů to mají strašně těžký. Můj syn vždycky říkal, že policejní děti to mají nejtěžší. Že musí být takový bělý, ostražitý a nesmí s nikým cizím nikam chodit a radši někoho zavolat. A... Jednomu z našich synů, když bylo 15, tak slyšel, jak si povídáme o kriminalitě mládeže, o týrání dětí a podobně u nedělního oběda. No a tak se pak tak na nás podíval a říkal: rodičové, já můžu klidně zavolat na krizovou linku pro děti, že jsem týrané dítě. A se říkal: Honzo, jak to myslíš? A on říkal: no, já jim jenom řeknu, že táta je policejní vyšetřovatel a máma ředitelka děcáků. Oni už budou vědět. Je to jasný. Vaši synové jdou ve vašich stopách, jak jsem pochopil. Už jejich dědeček byl četnický vrchní strážmistr, takže oni jsou vlastně třetí generace. A když sloužili na PME, tak tomu jednomu na skřínku na policejní šatně napsali: třetí generace četníků, první zmutovaná. PME je policejní motorizovaná jednotka? No, je to pohotovostní. Pohotovostní motorizovaná jednotka. Dcera říkala: Františka vám nedám. Jo, to je můj vnuk. Takže jsem jednou přišel na návštěvu a co jsem neviděl? Koberec. A jak jsou na tom ty vesničky a kostelíčky a silničky? Co myslíte, že dělal? Jezdil s autíčkem, který modře blikalo a křičelo: pozor, nehoda, zapněte maják a sirénu. Takhle tam s tím jezdil. A říkám: Lído, co si říká? Říká: to je marný, je to marný, je to marný. Je to v genu. A to jsou kluci, teď si představte, když máte dceru. Nebo tři. To potom má, nebo tři. To má dcera strach kohokoliv domů přivez, protože má obavu, že otec bude lustrovat. Že jo? To je a ne, že by to nedělal. Já jsem to vyřešil. Já mám tričko. Jo. A na to mám nápis. Mám dvě krásné dcery, také mám zbraň, lopatu a alibi. A myslím, že bylo vcelku jasné. Legrácky. Ale já jsem zvědav na novinky z 21. století. A jestli by byl i nyní k užitku můj vynález, světelná maxilupa se zabudovanou baterkou k hledání stop za tmy. S průměrem 0,5 metru byla sice poněkud neskladná, ale svého času to byl objev. Já bych řekl, že stopy se nemění. Že spíš stop bude se měnit akorát systém nebo metoda zajišťování nebo zjišťování stop. No, tak uchování a identifikace. Že? Ono se to vyvíjí, že jo. Takže když přišli na otisky prstů, tak to byl obrovský objev, taky to chvilku trvalo, než vlastně se to vzalo jako taková nějaká relevantní metoda. A to ještě netušili nic o nějakých genetických záležitostech a podobných. Takže ono to vlastně jde i s tím rozvojem vědy. No, člověk kudy chodí, tudy trousí, že jo? Ano, tak se to říká, to je hezký. Akorát hod jsme čím dál dokonalejší v zajišťování, uchovávání a vyhodnocování stop. To říká kolega správně, protože i ty otisky prstů, které po trasologii jsou nejstarší metodou, tak i dnes se vyvíjí, protože už dokážou dneska snímat otisky prstů například z vystřelených nábojnic, jo? Nebo dokážou zjistit, teď to bylo nedávno dokonce v novinách, i pokud ten člověk má kožní nemoc, tak ji vyhledají tedy na těch otiscích a podobně. Takže i zdánlivě tradiční staré metody se používají a u těch otisků. Každý dneska laik řekne otisky prstů, že jo, každý vloupač si na tom rukavice a podobně. Jenomže u většiny násilných trestných činů, které nejsou plánovány, tak ten člověk, když s tím nepočítá, tak tam ty otisky prostě nechá. Jo, když nepočítá s tím, že se například někde serve, jo, že tam bude něco takového. Takže co ještě dneska stopou? Pes by nás identifikoval tady, že? Všechny? Ano, a dodneska i psi jsou posíláni po pachové stopě. Oni umějí něco, co neumí člověk. Představte si, nakonečné sexuální predátor čeká, že si uloví ženskou, čeká v křoví, je tma, teď ona jde, on ji strhne do křoví a ona ho nepozná. Budeť by ho poznala, je tma, on ji strhne ze zadu a tak dále. Pokud je to tam, jak si nikdo nepošlape a přijdou s pátracím psem, tak tomu je naprosto jedno, jak pachatel vypadá. Jo? Když schytí stopu a pachatel není ještě daleko přes pole, se blbě utíká a dožene ho, tak se mu zakousne do
partii ze zadu a on prostě ten pes nepotřebuje vědět, jak ten pachatel vypadá a máme ho. A to mi připomnělo ještě pes ze zadu. To taky zase s občankou. Provedl něco, utíkal a jak se nosila takhle vzadu v džínách občanka s hřebenem, tak ten pes ho doběh a pachatel utek, ale tu občanku s tou kapsou mu ukous. Takže to bylo taky úplně jasný. A ještě dobrý je, že ty psi to vlastně tohleto dokážou i po několika dnech a dokážou toho člověka identifikovat. Hmm. Takže jako je to fajn. Opravdu to jsou úžasní pomocníci psi. No, taky se nezdržují žádnou zbytečnou výzvou, že jo? Ano, no, ano. To jsme ještě nenaučili. Jak to myslíte výzvou? Policista předtím, než vlastně použije zbraň nebo donucovací prostředek, tak musí dát výzvu. Že? Policie je zákona, zanechte svého jednání. A tohle to jsme prostě ty psi nenaučili. Chytit pachatele je jedna věc, ale přimět ho k přiznání. To je umění. Ještě si pamatuju, jak jsem byl u toho, když Rada Vaňásek s kolegy zmáčkli několik vrahů. Nebo jak ve 40. roce detektivové Kompit a Pícha dovedli k parádnímu přiznání nejlepšího padělatele bankovek Vojtěcha Hrdinu. Cti žádostí padělatele je přiblížit se originálu. Je to radost, když takovou věc uděláte. Třeba jako tuhle anglickou jednolibrovku? To je taky vaše práce, ne? To, že je padělek? Tohle? Nehrajte nám tady hrdinu, hrdina. V celém protektorátu neexistuje nikdo jiný, kdo by tohle zvládnul. Ale dojali jste mě, pánové. Je vidět, že jste uznali a chápete, co je to umění. Ale že je to krása, co? Sličná alegorická Britannia. Jen ty vlnovky na pozadí jsou místy nepatrně přerušované. To byla filigránská práce. Dělal jsem ji 4 měsíce. A kolik jste jich natiskl? No, asi 350. To byla psychologie, to byla paráda. Tak co, pánové, k tomu vám asi dneska žádné převratné vynálezy nepomohou. A přiznání, to je přece pro detektiva vždycky totéž jako třešnička na dortu. V době, kdy jsem ještě sloužil, tak těch přiznání, nevím, jakou mají zkušenost kolegové, ale bylo čím dál, tím méně. Ještě když mě to policejní řemeslo vyšetřovatelské učili, tehdy už zkušení policisté, tak řada těch pachatelů, pokud zjistila, že důkazy jsou a sedějí, tak nakonec se přiznali. Ano, dnes jsem se stýkal s tím, že i když ty důkazy byly stoprocentní, tak trvali teda ti pachatelé na tom, že to není pravda a většinou navíc si vymýšleli. Dneska naštěstí ty nejdůležitější třeba u vražd výslechy se dokumentují na videozáznam a podobně, ano, aby neřekli, že tam bylo donucení a že něco jiného říkali a podobně. Vzpomínám si na jednoho ze svých prvních učitelů, který říkal, tedy, co se týká osobnosti vyslýchajícího, že někdy taky záleží na tom, kdo je tím vyslýchajícím. On říkal, každou ženskou nakonec přemluvíš, ale nepřemluví každý a vždycky. takže někdy taky jde o to, aby ten vyslýchající, jaksi aby konvenoval tomu vyslýchanému. Já teda ještě k tomu přiznání, kdy stačilo, aby tam byl obhájce vlastně u vyslechu. A to byl teda konkrétní případ, který jsem měl a v podstatě jsem tam akorát říkal obviněnému, jestli chce říct, kde byl a tak dále a obhajce mu říká, vy nemusíte nic, policie vám musí prokázat, takže policie se stará. Takže to bylo vlastně o tom, že člověk si musel, pokud to samozřejmě šlo, shromáždit tolik důkazů, aby to nebylo postavené na tom, že se pachatel teda přizná a stavit jenom na tom přiznání. I my četníci a policajti musíme připustit, že někteří pachatelé, které se snažíme lapit, mají fantazii. I ten, který udělal ten nejhroznější čin. Jako třeba vrah Jan Vlk ve 52. Odsouzenci se nevzdávali ani ve vězení. A mnozí
vymýšleli velkolepé plány útěku. Ty ho praštíš. Bíra zabouchne dveře a dál? No, pak mu sebereme klíče a svlíkneme ho z těch bacharských hadrů. Já si je oblíknu a zamkneme ho tady. Jasně, že zvenčí. No, a dál? Až zabijeme dozorce, běžíme do kanclu, kde zneškodníme dalšího. Tam jsou všechny klíče. A jsme králové věznice, chápeš? Potom ukradneme auto velitele věznice a rádio na baterky k odposlouchávání zahraničních zpráv. Pak se musíme dostat do bytů dozorců a tam sebrat prachy a uniformy, aby jsme se mohli vydávat za esenbáky. Jenom já budu hrát vězně, kterýho prostě vy, převlečený jako esenbáci, převážíte do věznice, aby jsme ošálili pravý esenbáky, když nás zastavějí. A pojedeme na Slovensko. No, a kde budeme bydlet, Honzo? Budeme v horách, tam nás nenajdou. Bydlet se dá na opuštěných salaších. Budeme prostě jako partizáni. No a to je realita příběhu z roku 1953. To se skutečně stalo. Takový plán měli dva odsouzenci. Jeden za vraždu, jeden za sérii krádeží. Ale někdy nad tím asi kroutí hlavou, co si ti pachatelé vymyslí. Je-li člověk zavřený a má dlouhou chvíli, proč by nevymýšlel, jak se odtamtud dostat, jak to provést. A na druhou stranu takhle, kdyby nebyli pachatelé s fantazií, tak co bychom dělali nakonec? Na čem bychom rostli? No to by bylo smutný. No já, jak víte, jsem ty vraždy dost dlouho vyšetřoval a já jsem vždycky přímo měl rád, když pachatel byl intelektuál. Oni to vždycky naplánovali, připravili si alibi, prostředky, všechno. A většinou, nebo skoro vždycky jim to nevyšlo. A když jim to náhodou vyšlo, tak bylo jako snadné usvědčit, protože vždycky na něčem selhali. Nejhorší byli pachatelé, takzvaně motiv je vždycky, a takzvaně bez motivu. Představte si chlapa, který jen, jak to říkal plukovník Markovič, je to nenávistník, jo, psychopat, zuřivej, ožere se a teď jde z hospody, do někoho strčí a začne ho kopat, srazí ho, jo. Druhý den má alkoholický okno, ani si nepamatuje, jako jestli někoho napad a když, tak koho. No a teď policie je silná, když si někdo dělá alibi, připravuje si prostředky, má motiv a podobně, v tom je policie silná. A teď si představte, když máte takovýhle primitiva nenávistného, který dokonce ani neví, koho napad. Jo? To se to pak vyšetřuje. Když jako ho nedostanete z hlediska kriminalistiky, abyste mohli porovnat ty stopy zajištěný na místě, jo? Když nemáte s čím srovnat ty otisky prstů, pachové stopy, já nevím, DNA, když to nemáte s čím srovnat, to je malé. Jo, ty, co vemou si učebnici kriminalistiky a přemýšlejí, jak se mají zbavit manželky, jo, ty jsou dobrý. Jo, ty většinou na to dojedou, protože oni všechno nevědí a čím je ten pachatel inteligentnější, tím je větší ješita. A tím, jak si je větší naděje, se dopustí chyby, že jo, páni kolegové? No, protože do toho vnáší vlastní invenci a to je vždycky chyba, že jo? Tohle to jsem zažil na místním oddělení na Krakovsky u kolegy, kdy tam byl zadržený pachatel na vloupačky do aut a ten kluk celý šťastný, že se může pochlubit vlastně, co vymyslel a jak to udělal, tak vlastně hodně volenou otázkou a takovým to zahrání na jeho ješitné já, tak vlastně během 4 hodinky potom byl vlastně případ jakoby objasněný, kdy se přiznal vlastně k tomu, jaké nástroje používal nebo jak s nima pracoval a tak dále. A je to jenom díky tomu, že byl ješita a zahrál na tu jeho strunečku, tak to z něj vypadlo a bylo to venku 1-2. Ale jinak, jak si tady zmínil teda Jirku Markoviče, tak já si teda tady přihřeju Radu Vaňáska, ten to měl přesně to samý. Pachatele bez motivu neměl rád. Ano. Tak si vzpomínám na seriál Malý pitaval z Velkého města. Vzpomeňte si, jak tam Bartoška hrál toho nedostudovaného kunzhistorika. A jak na něho nasadil, jestli si pamatujete, nebo viděli jste ten díl toho Benjaminka.
který mu řekli, že má dělat jako co možná nejvíce hloupého, aby toho ješitného Bartošku, kdo jste ten seriál viděl, jak si rozpovídal, a všichni ostatní byli za rohem a poslouchali, co z něho poleze, a nahrávali to. Jo? Klasika v tomhle dílu toho seriálu, jak si přesně na tomhle byla založená taktika, jak se teda má sám přiznat, jak ho dovést tedy k přiznání. My jsme říkali, metoda blbýho se neptej, poví sám. Zločin v umění, realita a fikce. V knížkách, filmech, rozhlase, televizi. Jak tohle kriminalista, neřkuli policajt, tohle to vnímá, když se dívá na detektivku? To jsou pohádky, to jsou příběhy. A samozřejmě realita, jako, víte co, jako proč zobrazovat realitu, že jo? To tu máme všude okolo sebe. Jako to. Jenomže na druhou stranu my z muzea zase máme takovou uchylku, že pořád něco kontrolujeme. To je problém. Jestli ta uniforma, ten stejnokroj byl správně, jestli mohl mít tohle, jestli v té místnosti, pro boha, když je první republika, tak tam asi nebyly selonový záclony. Když Megret, který se natáčel tady v Praze, prochází ulicí, kouká sousedka z okna a je nad výdechem z vafek, tak to rozčuluje teda fakt jasně. Ale tak ono to je tak, že já nejsem detektiv, to jsem řekl, že jo, takže já se hrozně rád dívám na detektivky, mě to baví, ale nemůžu se dívat prostě na filmy zase z té mé branže. To nejde, tak to vynechávám. Pan detektiv Mrvík už se nemohl dívat na to, jak se píšou detektivky za první republiky, a tak vlastně pod krásným pseudonymem Jan Marx napsal knížku Žháři. A vlastně je to tam prezentováno jako reportážní román a je tam skutečně popsaný, včetně těch modů operandy, případ Žhářů z Chrudimska, a je to už minimálně vlastně druhý, třetí detektiv z té gardy od rady 20. nebo z toho období, který se vlastně pustili i na tu literární dráhu. Takže docela i touhletou formou se samotní detektivové vlastně pouštěli do této oblasti a stávali se z nich literáti. Vy jste takový smířlivý, já jsem si říkala, že se díváte na detektivky, ne? Ne. Ježiš, to je nesmysl. To je úplně o něčem jiném. Představte si, že v praxi, když je to vražda, tak tam napřed přijede třeba tady v Praze dvoučlenná hlídka té pohotovostní motorizované jednotky, pak tam přijedou z toho základního útvaru, tedy z místního oddělení, pak tam přijedou z obvodu, pak tam přijede město, pak tam přijedou funkcionáři. To, kde byste dala do scénáře, tak vůbec nikdo, tak to bude karneval v Riu, nikdo se v tom nevyzná. To je krásný seriál. Ale no jasně. Měl jsem teda z vlastní zkušenosti, že když běžela první série Pitavalu, tak tam byl případ aranžera, který přes poledne vlastně vykrádal obchody, a nám se tohleto v obvodu Prahy 1 stalo doopravdy. V Dlážděné ulici bylo starožitnictví a přesně podle toho, jak to bylo vlastně ukázané v tom filmu, takže přes poledne, když byl personál na obědě, tam vlezl pachatel, dokonce tam byl vlastně i kontakt se svědkem, který teda klepal na tu roletu, chtěl se na něco zeptat, že tam přišel v bílém plášti, komunikoval s ním, odkázal ho teda na tu pracovní dobu pozdější a tak dále, takže stalo se to i návodném. No je fakt, že v muzeu se setkáváme často s tím, že návštěvník se pustí do diskuze nad naším koutkem kriminalistiky a ptá se, jak to dneska funguje, jestli jako v kriminálce Miami, že jo? Protože tam je veškerá analýza hotová ještě dřív, než se začne většinou. Že jo? Takže on potom národ a lid žije v tom, že to, co vidí v kriminálce, tak je realita, že jo? Tak, že to takhle probíhá. Samozřejmě neprobíhá, jak už říkal Martin, natáčet kriminálku v reálném čase, s reálnýma postupama. No, to by bylo asi něco neuvěřitelně nudného, protože ona vlastně, ta policejní práce, zase tak dvakrát zábavná teda není, no. A mě vždycky dcery říkají, hele, tatínku, dejchej. No, to. Takže já se snažím to rozdejkat. Vždycky na těch případech dělá tým lidí a není to prostě zamyšlení jednoho Sherlocka, zapálení si nějaký dýmky a označení pachatele. Je to mravenčí práce. No, to rozhodně, ale myslím, ale ne na místě činu. Tak. Víte co, ale já někdy nadskočím, já se nerad dívám, někdy nadskočím.
nad nějakým detailem. Ku příkladu, když jste se dívali na seriál První oddělení, ano, tak já jsem to první oddělení, řekněme, určitý čas řídil, když to ještě byla vyšetřovačka, a když jsem se díval na herce, který tam hraje toho policistu Sršně, myslíš Vladyku? Vladyku, myslím. A teď scenárista mu tam předepíše, si v pracovní době lepí letadýlka a hraje pasiánc jaksi na počítači. No myslím, že by tam nevydržel do konce týdne ani, že by šel, jak se říkalo začetníku, že by šel řídit křižovatku do Užhorodu, jako. A to velmi rychle. Jo? Oni si totiž pletou někdy scenáristé takové věci. Já když jsem nastoupil u policie za hlubokého socialismu, tak se mě s úsměvem můj první starší jako kolega ptal, říkal, a víš, že policista jdoucí do služby musí mít 33 věcí, jestli pak by si uměl vyjmenovat. A já jsem říkal, to jsem neslyšel, to bych neuměl. A on říkal, za prvé zápalky, aby si mohl připálit, a za druhé mariášové karty, kdyby se nic nedělo. Jo? A já jsem pochopil, že ten policista, který musí v té práci být, to je jako když je hasič. Jo? Nic se neděje, tak sedí a může si číst, může poslouchat hudbu, a když se něco děje, okamžitě do auta a jede se. Tak. Ale aby si v pracovní době, jako to bylo v tomhle seriálu, lepil letadýlka, no já si myslím, že by mu to nedovolili v žádném zaměstnání. Ale já vám teď řeknu, jak umění jednou zasáhlo do toho, když jsem vyjel do Malá Chuchle, se to jmenuje, tam nahoře, že jo. Tam jsme vyjeli, protože se tam pohádali dva rozvádějící se manželé. Ona byla bordel mama velmi prosperujícího podniku a nechtěla na manžela převést část majetku. A tak se tam pohádali a došlo tam ke střelbě. Střílel ten manžel a její tělesný ochránce. No a když my jsme tam jeli, tak to bylo v pořádku. Tam kromě rozstříleného plotu už nebylo nic. A teď si představte, my jsme tam přijeli, vyšetřovatel, kriminalista, technik a řidič. Jo? A když jsme to tam všechno změřili, nafotili, ohledali a chtěli jsme odjet, tak nám volal operační důstojník a říkal, volej nám, že tam je nějaká divoká přestřelka ze samopalů a ještě prej tam dopad granát. Jo? A jak tady kolega říkal, že oni jsou specialisté na nebezpečné pachatele, tak jsme říkali, pro boha, a proč tam posíláš nás? A on říkal, no nezlobte se, je to Malá Chuchle, než tam někdo dojede, tak tam aspoň jeďte a ohlašte, co se děje. Tak jsme jeli, že jo, mezi ty baráky. Naštěstí jsme tam nedojeli. Operační nám volal, říkal, prosím vás, nikam nejezdějte. Ten pán, co nám volal, je solidní. On je totiž starý pán, on nedoslýchá. A už spal. A probudila ho televize odvedle a tam dávají Demoliše jména. Mám rád staré policejní spisy. Je jich po archivech a muzeích spousta. Vrací nás do časů velkých postav kriminalistiky. Já v nich hledám poněkud zašlou slávu, ale jiní spíš kuriozní zápisky. Po roce, když jsem tyhle ty spisy vlastně po té muzejní stránce zpracovávala, tak už jsem taková docela otrdlá, jsem tam, je to takový pěkný, to je spíš opravdu pro zasmání, když se odmyslí ta skutková podstata toho činu. Takže když najdete ve spisu Onanova ve čtvrtém patře panelového domu, až zničil všechny zdi, tak to je taky... Nasadil jsem mu pouta a než jsem se vzpamatoval, utekl i s policejním psem. Šetřením se zjistilo, že objem paní V.P. nedovoluje vstoupit do kurníku bez jeho rozvalení, takže ve věci krádeže slepic je její objem dostatečným alibi. Obžalovaní horníci se vraceli z noční směny a na nádražní ulici je míjel opilý mladík. Jeho pozdrav čest práci horníky vyprovokoval k hromadnému napadení, takže muž skončil mimo chodník a poté v nemocnici. Manželku jsem napadl, protože mi nadávala do kurevníků, lemplů a všeho možného, v čemž má pravdu. A taky proto, že mluvila s Frantou Novákem, který mi ji odloudil. Na švagra se marně čeká, když má zabít slepici a díky tomu se ani nenajíme.
A z toho důvodu je také vyloučeno, že by se mohl podílet na loupeži a vraždě. Napadl slečnu DK na zahradě a osahával ji vulgárním způsobem. Když nechtěla přivolit k souloži a utekla do domu, ukradl schlívku kozu. Zatím jsem se skoro ničím neprovinil. Byl jsem trestán jenom za vraždu své přítelkyně. Nepamatuji si, že bych toho člověka někdy viděl, a to mám skvělý zrak. Jen s tou pamětí je to horší. A.V. šla k hájovně a byla sledována vojínem, který ji vybízel k souloži. Ale ona jej udeřila lopatkou na uhlí, kterou měla na humus. J.M. se při zatýkání bránil tak intenzivně, že už jsme se po chvíli bránili i my. Služební pes sledoval stopu několik metrů a poté usnul. Po příjezdu na místo hlídka policie zjistila stopy násilí na nábytku, skříních, tchýni a okolí. Jo, pro novináře je kriminalistika pořád tahákem. A my četníci a policajti z toho nemýváme radost. Já si vzpomínám na jednu reportérku, kterou jsem těžko rozdýchával kvůli titulku v novinách. Protože oni občas novináři píšou o pedofilních vrazích. No, ona se mnou měla interview a já jsem jí vysvětloval, že pedofilní vrah je víceméně nesmysl, že to je nonsense. A použil jsem k tomu vtip, kdy se říká, jaký je rozdíl mezi pedofilem a učitelem a že ten zásadní rozdíl je v tom, že pedofil má děti upřímně rád. Jo? Ona se to zapamatovala, zasmála se. Jo? A tak jako pak se mi vysvětlil, že sadisté jsou sadisté a že v podstatě preferují oběti se sníženou schopností obrany a že jim je celkem jedno, jestli je to dítě, staříček a podobně. A teď si představte, že ten článek, co vyšel, tak byl vcelku korektní. Ale představte si tam moji krásnou fotografii. A vedle titulek pedofil má děti rád. Jo? Takže samozřejmě, že to kolegové vystřelili a píchli to na nástěnku. A uklidnil mě potom jeden z mých příbuzných, který je zdravotní rada, je to lékař, tam říká, nic si z toho nedělej. To už mám za sebou. V našich krajských novinách zase bylo MUDr. Vaněk, krajský zdravotní rada, největší úmrtnost v západních Čechách. Protože oni mají rádi prostě titulky, jo? On tam vysvětloval ty statistiky. No a titulek prý má být takový, aby ty noviny se dobře prodávaly. Jsem si úderně jasný. Ano, úderně jasný. Problém je, že hodně lidí čte opravdu jenom ty titulky, že jo? No ono se občas nic jiného číst nedá. No, to je pravda. K tomuhle teda mám dvě věci, kdy, jak tady popsal Martin, taky jsem zbaštil titulek, kdy Michal Louhy, Lucka Vondráčková, tehdy partneři a tak dále, takže já nevím, Louhy škrtil, dusil Vondráčkovou, no tak samozřejmě skočíte na titulek a hráli na Hradčanech vlastně Shakespeara, takže to byl vlastně motiv ze hry a bylo vystaráno, takže i tímhletím způsobem to vlastně člověk zbaští a dostává se k tomuhle. Ale ještě teda jednu věc, tam to sice nikdo mě veřejně nevystavoval, ale byla jakási beseda, drogové závislosti, nemoci a tak dále, infekční. A řada studentíků si teda přišla pro autogram, ale nemají nic jiného, tak chodili s knížečkou, jsem HIV pozitivní, odevřeli a já jsem to dole pod tím ještě podepisoval, jo, takže na Podbořánsku možná má dneska ještě jako suvenýr někdo schovaný, teda knížku jsem HIV pozitivní s mým podpisem. Jak vnímají policisti vtipy o policajtech? Jak kdo? A znáte? Já jich znám spoustu a líbí se mi. To bychom tady mohli otevřít pořád na téma policejní vtipy. A tak aspoň nějaké. Já si myslím, že taky se zasmějou. Rád uslyším, já žádný neudržím. Ale tak je Silvestr, že to tě nemůže takový vtip urazit. Jo? Od malinka si pamatuju, co to znamená, když policajti za garáží kopou díru, že jo? Chcípím motor. A podobný, tak to se přece policisty dosknout vůbec nemůže. Ale buď to máš smysl pro humor, pak se tomu zasměješ, nebo ho nemáš a pak jsou všechny vtipy zbytečný. Jo? Jako žádná jiná varianta neexistuje. Bohužel, že možná někteří vycházejí z reálných zkušeností lidí, kteří potom to dávají k lepšímu, nebo tohle. No, a nebo si policisti vymýšlejí sami, že jo? No, policie obecně má smysl pro humor.
A nejvíc jich vymyslel určitě Klicpera. To bezesporu, ano. Kdo to byl Klicpera? Jan Hanoš Klicpera? No to je obrovský četnický fenomén, že jo. Oh, to je mimořádný okamžik. Poprvé zní mé jméno po rozhlasových vlnách. Objevitel mého odkazu mne hluboce dojel. Opravdu a hluboce. Je pravděpodobné, že nakonec jako rádoby fiktivní postava vejdu do dějin kriminalistiky. To je na celé hodiny přednášek, ale to je člověk, který vymyslel čtyřdílnou kriminalistickou fotografii, že jo? My jsme všichni zvyklí na trojdílnou fotku. Zepředu, z profilu a z poloprofilu, logicky. No jo, ale Jan Arnoš Klicpera přišel na to, jak nejčastěji četník vidí pachatele. Utíkat. Takže začal fotit i ze zadu, že jo? Kdo poznal? Přišel na první paralyzer na světě, sestrojil první předváděcí lyže, protože to jsou lyže s dvojím vázáním. Vepředu je, jak se říká slangově, drbán, vzadu je četník, jak jinak by předváděl zhor, že jo? Takže Jan Arnoš Klicpera, to je veliký fenomén. A kdo ho vymyslel? No, jeho nikdo nevymyslel, on žil, existoval, on se narodil, že jo, měl 12 dětí, absolvoval kus holubářů, spojařů a nevím čeho všeho. Na máme... vysvětlenou, to je četnický Jara Zimmermann. No, to jsem pochopila. Jara Zimmermann to byl sice genius, pravda, ale... Vy máte Klicperu. My máme Klicperu. Kdybyste viděla předváděcí lyže, to je něco. A jaký kumšt na tom jezdit. A my jsme dokonce vyzkoušeli, my totiž ty vynálezy, který objevujeme, protože my máme pozůstalost po něm, tak je samozřejmě i rekonstruujeme a sestrujujeme. Takže jsme sestrojili mimo jiné i předváděcí lyže a na sjezdovce v Aši v zimě jsme je skutečně vyzkoušeli. Takže... My si samozřejmě Jari Zimmermanna nesmírně vážíme, protože to je jako skutečně fenomén a genius, ale vedle Arnošta Klicpery je to prostě slabý odvart. Tak je to vidět na vyšetřování ztráty třídní knihy. Že jo? Tam totálně to... pohořel, když to Jan Arnoš Klicpera by to vyřešil, ještě třídně by se ztratila. Že jo? Třeba ten jeho pověstný Prdoměr, vzpomenu jenom, ano. Tam okamžitě vlastně použitím tohoto přístroje by byla celá záhada vyřešená. No, protože pachatel na místě zpravidla zanechá prd, ten je potřeba odebrat a pak identifikovat. Prd čili nic. Ne, prd. Ano, to je ten známý vtípek o tom, že otisky prstů nebylo možno zajistit, neboť zloděj na co sáh to ukrad. Policajti dostanou nové vysílačky. Najednou to ve vysílačce zachrastí a ozve se hlas. Jeden policajt se ptá, a co mám teď dělat? No, zmáčkni ten knoflík a řekni příjem, radí druhý. První policajt stiskne knoflík a řekne 25 000 hrubýho. Hlášení pro policejní vozy. Vůz číslo 1 okamžitě jede k hotelu Riviera, běhá tam nahá žena po ulici. Ostatním vozům se přísně přikazuje, aby zůstali na svých trasách. Na policejní stanici zazvoní telefon, ze kterého se ozve: okamžitě přijeďte, právě jsem ho zabila. Koho? Králíka. Ženská, nežertujte, tohle je tísňová linka. A kdo vůbec volá? Králíková. Zloděj přepadne banku a v ruce drží odjištěný granát. A v tom se objeví policajt, vytáhne pistoli a křičí: odhoďte zbraň! Chlápek se ženou jedou po dálnici a zastaví je policie. K okýnku přejde policajt a povídá: pane řidiči, jel jste 140. No to není možné, určitě jsem nejel víc než 100, brání se muž. Manželka se do toho vloží, ale Pepo, jel si nejmíň 150. Policajt pokračuje. A taky vám nesvítí pravé světlo.
No to jsem nevěděl, muselo se to porouchat cestou, tvrdí řidič. Pepo, vždyť víš, že už nesvítí minimálně měsíc, tvrdí manželka. Pane řidiči, navíc nemáte zapnutý bezpečnostní pás. No, ten jsem si rozepnul, když jste mě zastavili. Pepane, co povídáš, vždyť ty pásy přece nikdy nepoužíváš, kontruje ona. Sakra, drž už tu klapačku, rozčiluje se řidič. Madam, to s vámi vždycky mluví takhle? Ne, jen když je namazanej. Přijde muž na policejní stanici a hned spustí. Mám souseda a ten má na zahradě složený dříví. Policista se na něj podívá a říká, no to přece není trestný. A muž vysvětluje, ale on v něm pašuje drogy. Policajt vezme telefon a začne plánovat akci. Muž odejde domů, otevře si pivo a zavolá sousedovi, kterého právě udal. Tak jsem ti, farouši, objednal to sekání dříví gratis a bude to stejná parta, která ti na jaře tak pěkně zryla zahrádku. Silniční kontrola. Jak jste si mohl tak opilý sednout za volant? No těžce, odpovídá řidič. Ale pomohli mi kamarádi. Předložte řidičský průkaz, žádá policista. Teda, pánové, měli byste se mezi sebou líp domluvit. Jeden mi před měsícem sebere papíry a druhý je po mně dneska chce. Tvrdilo se, že já, Jan Arnošt Klitspera, jsem mistrem infiltrace. Nenápadné vmísení do davu byla a stále je má silná stránka. K tomu účelu jsem na mnoha policejních služebnách začal budovat fundus maskovacích oděvů, líčidel, paruk a vousů. Je účinné, když utajený policista sleduje nenápadně dění. Pověstná je moje role žebráka, který zabránil vyloupení banky. Zbraně ukrytá ve falešné protéze v kombinaci s mojí rychlou reakcí vystresovaly lupiče natolik, že mi uloupený milion odevzdali dobrovolně. A po mně se začali infiltrovat další, jako ve 24. roce strážmistr Plíšek, který se při pátrání po prodavačích kokainu odvážil až do podniku s červenou lucernou. Pěkně. Prášek na hřbet ruky. A... No? Život bude jako hezký sen. Tak vy jste si šňupnul, Plíšku. A byl jste si vědom rizika? Teď už jo, pane inspektore. Já vám byl najednou jako někdo jiný. Bylo mi tak... lehko, chtělo se mi tančit a byl jsem povídavý. No právě, Plíšku. Ne, to ne. Ne, vím, co si myslíte, pane inspektore. Já si šňupnul jen malinko. Nikdo se nedozvěděl, že jsem policajt. Jen aby. No a kam jste dospěl? Že mě bolí hlava jako střep, pane inspektore. Dobře vám tak, takhle riskovat. Ale kam jste dospěl v tom svém pátrání? No, prosím, ty dámy... si tam chodí pro malá psanička, jak jim říkají. To jsou složené papírky s trochou toho prášku a chodí si pro ně k baru. Barman je tam má v dóze, na který je napsáno cukr. Tak, to je vlastně tak trochu infiltrace tohleto, když to vezmu. No to je přímo agent. Funguje to dneska taky ještě takhle? Učí se něco takového jako infiltrace na policejní akademii? No. Jak bych to tak řekl, v denním studiu už nestudují policisté. To znamená, od toho my tam máme celoživotní vzdělávání a kurzy, protože civilní studenty nebudeme učit řízení informátorů, odposlechy a podobně. Takže asi takhle. Ale já bych od toho radši teda odbočil a vzpomněl jsem si, to není můj příběh,
Kolega mi vyprávil, že v hlubokém ještě minulém režimu na letišti jim přiletěla kovová krabice a nebyl u ní ten nákladní list a byla plná takového šedého, velmi jemného prášku. No a tak tomu zavolali, že jo, kriminálku a nějaký kandrdas nováček, který se díval na tyhle filmy, tak jak jste tady říkali, tak na malíček jako si trošku nabral a líznul si a říkal, o to nemá žádnou chuť, já nevím, tak to deponujeme a uvidíme. A druhý den k tomu přišel nákladní list, prosím. A to tam někomu umřela babička a to z ní byl přesátej popel. Takže černý humor a dodatečně se mu neudělalo dobře, jak se říká. No, takže ochutnávat radši ne. Já bych se ještě vrátil k ty infiltraci, kdy jsem otevřel noviny dobové a teď tam čtu, že pan Rada Vaňásek se snaží vyřešit všenorskou vraždu a že si ho teda novináři všimli, jak je maskovaný na Karlově mostě u Flašinetu a prostě maskován za tohohletoho Flašinetáře a tak dále. Tak jsem, přiznám se, jak říkal pan Verich, na vteřinku jsem prostě znejistil, až potom jsem si všimnul datumu, ono to bylo 1. dubna, čili na apríl asi vlastně novináři udělali trošinku takhle legraci z pana Rady, teda, že i tímhletím způsobem se snažil maskovat, aby teda splynul s prostředím a eventuálně slyšel to, co by za normálních okolností se do jeho uší nedoneslo. No to, já jsem se dokonce jednou infiltroval osobně, teda nemá to s drogama nic společného, mělo to zajímavou dohru. Na pláži v Hostivaři. Ne teda, že bych se infiltroval na nudistický pláž, abych nemohl mít zbraň, že jo? Ale tam šlo o to tenkrát, že si tam drbani na falešný občanky půjčovali lodičky. S tou lodičkou potom přepluli na druhou stranu a protože měl falešnou občanku, tak lodičku ukradli, že jo? Tak se rozhodlo, že tam budeme skrytě hlídat, takže jsme chodili v civilu v létě, že jo? Pistoli v podpažním pouzdře, který nestálo za nic, ta pistole byla ještě horší, bylo lepší po někom hodit. A přiběhnul za mnou ten půjčovník té lodičky a povídá, teď tady byl, hele, falešná občanka, podívej, teď jsem se na to podíval, špatný to za ním. No jo, jenomže zločinec s lodičkou už byl kus od břehu a jiná loďka už nebyla k dispozici, protože on ukradl tu poslední, že jo. I tak jsem si vzpomněl na americké filmy, to je, jak je člověk obliněný, že jo, a nezastavil jsem projíždějící vozidlo jménem zákona, ale projíždějící loďku s rybářem. Začal jsem tam na něj hulákat jménem zákona, on přirazil ke břehu, já jsem nastoupil do lodě a říkám mu, za ním ukrad loďku. No můžu vám říct, to bylo jak motorový člun. Ten člověk se vžil do svý role, no a skutečně jsme pořádali honičku na veslicích po Hostivařské přehradě. Statečně musím říct, že jsme ho na konci teda chytli. Zahákovali jsme, já jsem hupnul do té jeho lodě, přitom mi vypadla pistole do té vody, že jo? Ale pachatele jsem teda měl, no pravda, pistoli jsem vylovil potom, jo? Ale byl jsem infiltrovaný za plážovýho beach boje. Hmm. No, ale bylo to úspěšný. Lodička stála 3,5 tisíce a to byl tenkrát už trestný čin. No. Připomněl jsi mi syna. Plaval utopenec po Vltavě a někdo upozornil, tak oni, že ho vytáhnou. A tak šli na Žofíně, tam jsou 3 půjčovny a oni říkali, ale my máme všechny lodičky, protože byla sezóna na vodě, jo. A oni říkali, ale než přijedou z Poříčáku, to nám uplave, jo. A tak on říkal, počkejte, a tady máme šlapadlo. Tak oni si vzali labuť, jo, obrovskou labuť a šlapali a teď ho drželi a volali jim vysílačkou Poříčák a říkali, prosím vás, kde jste, tady jsou všude lodičky, jak vás poznáme. A oni říkali, hledejte labuť. A on říkal, vám přeskočilo, ne? A oni říkali, ne, to je šlapadlo, hledejte labuť, šlapadlo. Takže oni šlapali proti proudu a přidržovali ho, než teda přijede Poříčák. No. A to byly ty poctivý, protože nám se několikrát stalo, že připlaval utonulý třeba k Františku a naproti je Praha 7. Takže proč by to dělala Praha 1, když to může dělat Praha 7? Takže chudák takhle dvakrát, třeba třikrát přeplaval Vltavu, než se někdo teda rozhodnul, že se nad ním smiluje a z ty vody ho vytáhne a učiní mu to poslední pomazání nebo vypraví ho na tu poslední cestu. Na závěr vám řeknu případ, ale není můj. Vyprávěl mi ho kolega, víte, že ty příběhy se košatě a vylepšují. A kdy ta babička, si oni mysleli, že to je blázen, místní blázen toho oddělení obvodního, nebo tady v Praze místního, a ona nebyla. Ona totiž se tam pořád chodila stěžovat, že jí lezou do bytu malí čertíci a že jí kradou věci.
No a oni se jako všichni bavili nad tím, ale protože tam chodila pořád a stěžovala si, tak nakonec šéf oddělení říkal, tak chlapci, jako musíme být trošku k těm lidem, tak tam občas zajděte, když jste na hlídce. Tak oni ty čertíky si představte chytili. Totiž to bylo tak. To byli dva chlapci ze sousedství Kudrnatí a Snědí. A oni dělali to, že přes světlík si dali vždycky fošnu a vzali baterku a svítili si tyhle dva tou červenou baterkou do obličeje a lezli tam a babička se vyděsila a zamkla se vždycky v ložnici. Oni se tam prošili a co se jim hodilo, to si vzali. A představte si, jak my jsme mluvili o četnickém Pánu Bohu, tak oni tam přišli, zomališi vlezli do bytu. Takže hned čertíky odchytli a pochopili, že jak si babička neblázní, ale že tam fakt vlezli čertíci. Co vás u toho drží, u tohohle povolání? Co je takovým hnacím motorem? Asi tak člověk musí být nastavený. Je to součástí osobnosti, tak asi to tak nějak funguje. No. Ono to není o já, ale je to o my, je to o týmu. Já děkuju policejnímu Pánu Bohu, že jsem měl šanci vždycky být v té dobré partě, v tom dobrým policejním týmu. A jsem hrdý na to, teda, že si můžu říct, byl jsem u toho. Taky jsem byl rád u toho, nepozorován ve skrytu studia. Já, četnický vynálezce Jan Arnošt Klicpera, vkládám do mužů v uniformě naději i v 21. století. Věřím, že budou brzy objeveny i další nesčetné objevy, jako úplatkoměr nebo korektivní eliminátor. Ukazuje se totiž, že policie v poslední době vyšetřuje více sama sebe a pátrá po smyslu své vlastní struktury, než aby shromažďovala více sil na vyšetřování pachatelů. Ale to jsou, jak věřím, jen drobné slepé uličky činnosti mužů v uniformách. Spisy a protokoly, které po sobě tato policejní generace zanechá, tak mohou za pár desítek let nejen překvapovat, ale místy i obveselovat i naše potomky.